Opět vás po nějaké době vítám ve sběratelském světě. Dnes bude řeč o life-size replice z filmového prostředí vetřelců a predátorů. Konkrétně se jedná o tento plazma kanon z filmu Aliens vs Predator 2 Requiem od firmy Sideshow Collectibles. Tenhle kousek už jsem nějakou dobu zháněl, neměl jsem však nikdy moc velké štěstí, a tak když se nedávno naskytla příležitost, tak jsem neváhal. Ovšem tento nákup měl své negativum, a to takové, že když mi balík přišel, tak místo krásné zbraně s bronzovo-stříbrným paintem na mě kukala nazelenalá odpudivá příšernost. A i když prodejce měl dobré reference a balík přišel docela rychle, byl to pro mě docela velký šok. Sami můžete na fotografii vidět, jaká je to tragédie. Kromě totálně zničeného paintu, tam byla i nefunkční elektronika, byly tam zbytky po vyteklých bateriích a původní majitel asi ve snaze celou věc dle jeho mínění vylepšit použil nějakou chemikálii a poškodil dokonce i tady jedno to sklíčko, které signalizuje nabití zbraně, a celou věc ještě zhoršil. Osobně si myslím, že někteří sběratelé by místo sbírání takovýchhle krásných kousků, o které se neumí postarat, raději měli sbírat víčka od piva anebo pivní tácky. Nicméně prodejce byl férový a po krátké komunikaci jsem mu navrhl finanční částku, kterou by mi měl vrátit, což teda udělal, aby pokryla případnou opravu a následný repaint. Tohoto nevděčného, nelehkého a po čertech těžkého úkolu se opět ujal můj kamarád Radek z Black Wolf Studia. Tímto ti, Radku, moc děkuji. Zbraň si opravil velice pěkně, moc se mi to líbí. Vy ostatní můžete v následující části a v této recenzi zkouknout, jak se mu to povedlo a jaký je rozdíl mezi zbraní, jak vypadá teď a jak vypadala ta příšernost, když mi přišla a když jsem ji rozbalil, jak můžete vidět z přiložených fotografií. I když, jak už jsem se dříve zmínil, se jedná o docela starší kousek, přesto nyní připomenu některé z jeho základních rozměrů, údajů a charakteristik, neboť ne každý měl možnost se s tímto kouskem již v minulosti seznámit. Takže v roce 2008 společnost Sideshow Collectibles ve spolupráci s firmou Amalgamated Dynamics, která mimochodem vytvořila i rekvizitu pro film, vydala tuhle přesnou repliku plazma kanonu jako striktně limitovanou edici. Replika je navíc vybavena funkcí podsvícení displeje, který imituje nabíjení zbraně a obsahuje stojan, který lze umístit buď horizontálně na polici, anebo vertikálně připevnit na zeď. Materiál je polystone a celkový počet vyrobených kusů je 500 celosvětově. Celková délka zbraně je 51 cm a největší šířka zbraně je 9 cm. Rozměry základny pak jsou 42 x 13 cm. Celková váha repliky je 4,25 kg, z toho 2 kg je base a 2,25 kg má samotný plazma kanon. Tak, to bychom měli nějaké ty základní informace a můžeme si nyní prohlédnout některé detaily a hlavně nově zhotovený paint. Jak můžeme vidět, barevné složení paintu se drží originální předlohy tak, jak je k vidění ve filmu a tak, jak bylo aplikováno na repliku při její výrobě, než se tento plazmový nebožák dostal do rukou dřívějšího majitele a nepodařené imitace sběratele. Jedná se o kombinaci bronzové barvy, v které prosvítá lehký stříbrný podklad a tmavým vošem v lehce porézním povrchu. Hladké části zbraně, držáky, na kterých je zbraň postavena,
a Lambase'u je pak summitově šedokovový. Jen musím tedy ještě zmínit, že po vzájemné konzultaci jsme se rozhodli, že repaint bude proveden jen na porovitém povrchu, který byl nenávratně ztracen, a tmavě šedé plochy, které to přečkaly bez výraznějšího poškození, necháme v původním stavu, i když sem tam nějaký ten škrábanec schytali také. Neměl bych ani zapomenout na další věc, která prošla drobnou úpravou, a sice tady na zadní straně pažby a jejím zakončení je vidět krásně vyskalptěné runové písmo Predatoru, které bylo originál od výrobce stejně šedé jako okolní povrch. Při pohledu na něj jsem si říkal, že je škoda jej nechávat tak nevýrazné, když už si tvůrci dali takovou práci s jeho modelací a vizuálně vypadá velice hezky. Zde jsem se nechal inspirovat kolegou sběratelem Marianem Kleinem, který na svém plazma kanónu udělal malý upgrade v podobě červeného zvýraznění těchto znaků, a proto jsem požádal Radka, aby stejnou úpravu provedl i na mé zbrani. A myslím, že to kanón celkově oživilo a ten kontrast vypadá ve výsledku velice pěkně. Jsou to jen detaily, ale jak se říká, právě ty dělají ve výsledku celkový dojem. Že se jedná opravdu o starší kousek, lze vypozorovat i ze zašlého popisu na spodní straně baseu, kde je patrný už docela špatně čitelný popis repliky, její limitace, výrobce a licence, a také jsou zde viditelné dva otvory pro případné zavěšení plazma kanónů na zeď. Jednou z přidaných hodnot tohoto kousku je podsvícení displeje na hřbetu kanónu, který po rozsvícení evokuje postupné nabíjení zbraně. Baterie jsou umístěny na levé straně středové kruhové části. Vše je skryto pod víčkem, jenž zde drží na dostatečně silném magnetu. Po jeho odklopení už stačí otevřít plastový kryt a vložit 3 baterie. Celý proces je rychlý a bezproblémový. Tady musím opět poděkovat Radkovi, že celou elektroniku po nemalém úsilí zprovoznil, i když to bylo časově náročné a zahrnovalo to i výměnu některých součástek a také vyčištění vnitřního prostoru od vyteklých baterií. Pokud světelné podmínky dovolí, pokusím se ukázat celý proces nabití a rozsvícení všech run na displeji. Jak jen to bylo možné, udělal jsem trochu větší přítmy, aby vše bylo co nejlépe viditelné. Nejprve na opačné straně středové části, než jsou umístěny baterie, zmáčkneme spínač a poté posuneme dozadu pohyblivé nabíjecí předpažby. Tím se celý proces spustí a my můžeme vidět, jak se postupně rozsvěcují jednotlivé runové znaky a informují nás o průběhu nabíjení plazmového kanónu. Po vrácení předpažby do přední polohy se celý displej opět vypne. Bohužel, jak již bylo řečeno na začátku, jednou z poškozených částí bylo i přední sklíčko displeje na hřbetu zbraně, které i navíc při opravě elektroniky definitivně prasklo. Proto muselo být nahrazeno transparentním resinem, který celý otvor vyplnil, a jen trochu jiným odstínem je patrné, že se jedná o bolavé místo této zbraně. Pokud ale na to nejste upozorněni a nezkoumáte to podrobně, tak při běžném pohledu to není nijak viditelné a lze si toho všimnout jen po rozsvícení, které to zvýrazní. To bude k dnešní prezentaci asi pomalu vše, co jsem chtěl říci. Když si uděláme objektivně zhodnocení, myslím, že i ti největší škarohlídi a rejpalové uznají, že rozdíl mezi tím, v jakém stavu mi to přišlo předtím a jak to vypadá teď, je docela markantní. A myslím, že zbraň rozhodně ostudu ve sbírce neudělá. Já osobně z ní mám velkou radost. Ještě jednou moc děkuji Radkovi z Black Wolf Studia. Pokud máte zájem ještě si celou zbraň podrobněji prohlédnout, na konci bude jako vždy fotogalerie. A mně už nyní nezbývá, než se s vámi rozloučit, poděkovat. Pokud se vám líbilo, přidejte nějaký koment a budu se těšit u nějaké další recenze. Ahoj!